Toto žehlící prkno s širokou plochou na žehlení je dokonalé pro pravidelné používání. Kvalita tohoto prkna je špičková, proto se na něj poskytuje 10letá záruka. Toto žehlící prkno je mimořádně stabilní. Je vybaveno kovovým odkládacím místem na žehličku, na které se vejdou všechny napařovací žehličky standardní velikosti a které je vhodné k použití pro leváky i praváky. Praktický bavlněný potah obsahuje vrstvu z elastické pěny a je vyroben tak, aby vždy zůstal v napjaté poloze. Toto chytré žehlící prkno je vybaveno bezpečnostním zámkem, aby nemohlo dojít k jeho náhodnému složení, což je nutná součást, pokud máte doma malé děti. Kromě toho zabrání zámek na rámu tomu, aby se žehlící prkno rozložilo, pokud to nemáte v úmyslu. Paropropustná pracovní plocha má velikost 124 x 38 cm. Výšku lze nastavit v 7 krocích v rozmezí od 69 do 96 cm. A v nabídce jsou rovněž dokonale padnoucí a velmi stylové náhradní potahy.